Pánové, jsem byl yesterday na hřibkách. Jako včera? Jo. A za slabou hoďku jsem našel 26 praváků. No. Tak já jsem byl taky v lese včera, jenom na kraji, jo. A našel jsem tam 40 praváků. No lidi furt říkají, že nic neroste. Tak mě to nedalo, tak jsem vlítnul do lesa a za malou chvíli 50. No já si říkám 26, tak to, že škrábnu ještě před lančem. Jako před chálko? No. A bum, prásk, další 40. To je dohromady 76. 66! No, já si vždycky po chálce lehnu doma, jo? Jako po lanču, jo? Jo. Nedalo mě to, vrátím se tam a hned vedle 2 metry, já jsem si toho dřív nevšimnul, křáb, další 40. To je dohromady 80 praváků. No mě to nedalo, tak jsem znova vlítnul do lesa a za malou chvíli dalších 50, takže rovná 100. No pánové, lidi furt říkali, že nerostou, ale já si říkám 26 a 40, tak jsem zašel a ještě v podvečer další 60. To je dohromady 136. 126. No já si říkám, Pepiku, doma máš 40, v košíku 40, nebuď blbej obendí. To já jsem obešel ten potok takhle dvakrát a v jednom místě rozhrnu borůvky a křáb, křáb, 40 a 40, to je 80 plus těch 80, co jsem měl a dohromady 160 praváků, hoči. Já se tak vracím z toho lesa a počítám. Doma 50, v košíku 50 a takhle jdu do toho remísku. Rozhrnou mlází a tam na jednom fleku další 100, takže 200. No já, když jsem se na večer vracel přes Záhorovic sloku, tak se tam opalovala mladá Záhorovic holka, víte která? No ne, taková ta s těma prsiskama. No, taková ta ryzavá. Vím. Ta s těma bokama, dlouhýma nohama. Já vím, která. Tak tam ležela úplně nahá. A co čert nechtěl, slovo dal slovo, najednou jsem byl nahé taky. No my jsme se milovali jak semky, jak ježci. My se celí jak lososi. Tak jsem ji vylupal. A tímhle hobařským nožičkem jsem ji podříz a rozčtvrtil a zahrabal, aby už si nikdo nevylupal. A když jsem likvidoval její hadry, tak jsem pod tím našel košík a v něm bylo dalších 200 praváků. To je dohromady 326! Platím.